Po 3 následující roky budou moci studenti Ostravské střední školy elektrotechnické na jízdárně získávat neocenitelnou praxi v provozech a školicím centru akciové společnosti Liberty Ostrava. Vzdělávací program, který byl nyní zahájen ve spolupráci s mezinárodní nadací GFG Foundation, má přinést hutní firmě nové kvalitní zaměstnance, především elektrikáře. Budeme studentům nabízet exkurze na našich provozech, praxe, budeme se věnovat tématům, jako je životní prostředí, adaptace a také soft skillovým záležitostem, jako je komunikace, motivace a rozvoj týmových dovedností. Program nadace GFG Foundation doposud podpořil více než 9 000 studentů po celém světě. Samozřejmě vzdělání a zkušení pracovníci jsou pro nás to nejcennější, co máme, takže tento projekt je pro nás velmi důležitý. Elektroprofese jsou v podstatě na prvním místě, jsou klíčové pro náš přechod na novou tavící technologii pro výrobu oceli. Vždycky je to lepší, když můžeme s našimi novými zaměstnanci pracovat v podstatě v prvopočátku od toho, kdy vstupují do svého procesního života, protože tak se i blíže stotožní s firmou a my si je samozřejmě vychováme. 30 studentů získají v Liberty mnoho praktických zkušeností při montážích nejrůznějších výrobků a elektrozařízení. Pro děcka to má velký význam v tom, že jsou v prvním ročníku a je to vlastně jejich první kontakt s pracovním trhem, s nějakým zaměstnavatelem, s velkým sociálním partnerem. A je velmi dobře, když ten první kontakt je takovou zábavnou formou.